Audiotéka uvádí audioknihu Nadi Horákové Ženy na praníři. Čte Dušan Urban. Se rok 1353. Před třemi lety se v městě Brně usadil Jan Jindřich Lucemburský, mladší bratr krále Karla IV. a nový markrabě Moravský. Brno se opět stalo hlavním městem moravského markrabství. Markrabě Jan Jindřich pokračoval v práci svého bratra Karla, aby Moravu skonsolidoval. A vykoupil hrady a statky, kdysi šlechtě zastavené jejich otcem Janem Lucemburským, a aby obnovil zprávu země pod zemskými úředníky. Oba bratři byli dobří hospodáři a osud České a Moravské země jim ležel na srdci. Jan Jindřich měl za sebou pohnutý život, přestože mu bylo pouhých 31 let. Jeho první manželství s Markétou Tyrolskou skončilo skandálem. Obvinila ho z impotence a vyhnala z Tyrolska. Ona i její nový manžel, Mark Rabě Ludvík V. Braniborský, pak skončili na mnoho let v kladbě. Aby tak nedopadl i Jan Jindřich, musel devět let čekat na to, až jeho manželství s Markétou papež náležitě rozvede. Teprve pak se mohl v roce 1350 oženit. Jeho druhou ženou se stala Markéta Opavská. Ale ani počátek jejich manželství se nevyvedl. Po svatbě a krátkém soužití se zamilovaní manželé museli na čas rozloučit, protože oba skončili v kladbě za nedovolené manželství. Překážkou bylo, že si nevyžádali papežský dispens, tedy povolení ke svatbě. Byli totiž blízcí příbuzní. Pravnučka a pravnuk krále Přemysla Otakara II. Teprve když Jan Jindřich o povolení k tomuto příbuzenskému snědku požádal Řím a dostal kladnou odpověď, mohl si svou ženu přivést zpět na hrad Špilberg. Byla to pouze formální záležitost, ale svět byl založen na pořádku. A kdo ho porušil, ten byl potrestán, ať se jednalo třeba o hlavy nejvyšší. Jan Jindřich byl volnomyšlenkář a obvykle řešil věci s nadhledem. Staral se o vysokou politiku a o otázky bezpečnosti země. Občas předběhl svou dobu, ale ta ho vždycky odkázala do patřičných mezí. A aby ty meze příliš nepřekračoval, o to se starala i jeho žena Markéta Opavská. Od dětství věděla, že království tvoří nejen šlechta, ale i měšťané, vesničané a také lidé na okraji společnosti, tedy tuláci, žebráci a nevěstky a v neposlední řadě také provozovatelé nectných řemesel, jako například Kat, jeho rodina a jeho holomci. V centru pozornosti krále Karla i markraběte Jana Jindřicha bylo i Slesko. Původně jednotné území, určené jako úděl vedlejší větve Piastovců, bylo během staletí rozdrobeno do více než dvaceti knížectví, kde vládli Sleští Piastovci. Tato knížata se v náklonosti zmítala mezi královstvím českým a polským, protože pás jejich území ležel právě mezi oběma zeměmi. Důležitým knížectvím, které otvíralo Lucemburkům cestu k polskému Slesku, bylo knížectví opavské, jemuž vládl Mikuláš II. opavský z poslední větve přemyslovské krve. Byl vnukem přemysla Otakara II., ovšem z levého boku. Právě Mikulášovu dceru si vzal Jan Jindřich Lucemburský za manželku a zapojil se tak ještě úžeji do spletité sítě příbuzenských vztahů se sleskými piastovci. Matka Markraběnky Markéty byla totiž Anna Ratiborská, a také současná manželka knížete Mikuláše byla sleská kněžna Hedvika Olešnická. Avšak i samotní předkové Lucemburků z rodu přemyslovců byli spojeni se sleskými knížaty. Například dcery krále Václava II. byly provdány za knížete Javorského a knížete Lehnického, a jeho syn Václav III. si vzal za ženu kněžnu Violu Těšínskou. Pokrevní propojení přemyslovců, lucemburků a piastovců, ať sleských či polských, a ostatně i Habsburků, bylo tak těsné, že téměř při všech sňatcích bylo nutné žádat papeže o dispens, tedy o povolení sňatku kvůli blízkému stupni příbuzenství ženicha a nevěsty ale tato nezdravá zpřízněnost si mnohdy vyžádala svou daň. Blízce příbuzná manželství zůstávala často bezdětná, jako by prozřetelnost krotila lidské ambice. Přestože sleská knížectví nepatřila k těm největším ani nejbohatším, dcery sleských knížat byly pro svou vznešenou krev, namíchanou snad ze všech šlechtických rodů Evropy, žádanými manželkami. Co víc by si mohli urození i méně urození bohatí i méně bohatí nápadníci přát, než zapojit svůj rod do této fascinující směsice minulosti a zajistit tak svým potomkům místo na výsluní evropské elity? Je únor léta páně 1353 a Brno očekává v brzké době návštěvu právě ze Sleských luhů a hájů. Markraběnka Markéta je těhotná a křtiny prvního dítěte markraběcího páru mají být velkolepou oslavou moravsko-sleské soudržnosti. Markraběcí rodina právě vybírá vhodné jméno pro prvorozeného potomka. Křesní jména středověkých lidí nebyla příliš nápaditá. Řídila se křesťanským kalendářem, v němž byla zapsána jména svědců. Nejoblíbenějším křestním jménem u mužů bylo například Jan, Jakub, Jindřich a Mikuláš. U žen byl výběr z křestních jmen ještě uší. Každá druhá žena se jmenovala Alžběta, Markéta, Anna nebo Kateřina. A tak není divu, že se ujímaly i nejrůznější přezdívky, například podle povolání či vzhledu aby bylo možné jednotlivé osoby od sebe rozlišit třeba při výběru daní. Kapitola první Královské město Brno, únor 1353 Kateřina Fereová seděla u okna v prvním patře domu a hedvábím si vyšívala kytlici z toho nejjemnějšího plátna, jaké se dalo v Brně dostat. Drobná, šestnáctiletá dívenka vypadala spíš jako dítě, než jako pár měsíců vdaná žena. Vdávala se po svatém Havlu. Z okna viděla do kobližné ulice, což skýtalo nespočet možností rozptýlení, když trhovci a zákazníci chodili na dolní trh a zase z něho odcházeli. V tom Kateřina spozorovala svou matku Alžbětu, jak se služkou přichází k domu jejího manžela. Alžběta Smelclinová strávila na dolním trhu hodnou chvíli a hledala něco zajímavého jako dárek pro svou dceru, ke které šla právě na návštěvu. Alžběta pocházela z bohatého patricijského rodu pohořelických a byla nesmírně hrdá na svého bratra Marka, který býval pravidelně přísežným v Brněnské městské radě. Kateřina otevřela okno, vyklonila se z něho, a zamávala na matku. Paní Alžběta ji spozorovala a pospíšila si k domu. Služka nesla košík plný drobností. V tom vrzly dveře světnice a Kateřina se polekaně obrátila. Ve dveřích stál její o třicet let starší muž Jiří Fereus a z očí mu sršela zloba. Zase ty nemehlo lelkuješ, ohoukl na ní zlostně. Ne, vyšívám, ukázala mu Kateřina ustrašeně plátno. Říkal jsem ti, aby ses v tom okně nevystavovala jako Dorota na puhlíku. Ale všechny mě nezajímá, co dělají jiné ženy. Ty vědí, jak se u okna chovat, ale ty ne. Zvyšoval hlas a přibližoval se k ní. Byl tak soustředěný na nezdárnou manželku, že ani nevnímal otevřené okno. Kateřina se začala choulit a kryla si hlavu rukama. Pádná ruka Jiřího dopadla na její ruce i hlavu. Kateřina spadla na zem a Jiří ji kopl do boku. Nekopej do mě, ne, ječela Kateřina jako na lesy, protože věděla, že matka stojí před domem a otevřeným oknem ji slyší. Její vzdor ho rozzuřil a jal se jí trestat dál. Vstávej ty, hampejznice líná, zařval na ně a znovu jí kopl. V tom někdo prudce zaklepal na domovní dveře, až to bylo slyšet otevřeným oknem i do pokoje. Jiří se vzpamatoval a trochu nejistě se podíval po okně. Vyklonil se z něho. Uviděl Alžbětu Smelclinovou, jak celá bledá stojí pod oknem, a nevěřícně se na něho dívá, stejně tak jako služka, která zaklepala na dveře a nyní již stála opět u své paní. Co chceš, Alžběto? Zeptal se neomaleně a jako by se nic nedělo. Jdu na návštěvu k dceři. Dnes nemá čas, přijď příští týden. Aspoň s ní chci mluvit přes okno. Odpověděla Alžběta naléhavě, ale v jejím hlase zazněla i výhrůžka. Jiří zaváhal, ale potom přikývl. Tak počkej, zavolám ji. Ustoupil od okna a zavřel ho. Alžběta šokovaně poodstoupila dál od domu do ulice, ale do světnice vzhledem k výšce domu a zavřenému oknu neviděla. Jiří surově odtáhl ležící a plačící Kateřinu dál od okna a trhnutím za ruku ji postavil. Na Nařvi nebo dostaneš ještě víc. Víš, co máš říkat. Kateřina přikývla. Utřela si oči. Upravila si pošmodrchané zavití. Strach z ran byl ještě větší než její žal, takže když Jiří znovu otevřel okno a postavil ji do něho, neplakala. Ovšem Jiří stál za ní a držel jí za dlouhý hnědý cop, jako by jí připomínal, co bude následovat, když si bude matce stěžovat. Maminko, dobrý den, řekla a usmála se. Kateřino, je všechno v pořádku, zeptala se Alžběta znepokojeně. Jistě, maminko, odpověděla pevným hlasem, ale její tvář dávala matce najevo, jak je nešťastná. Dobře, Kateřino. Přijdeme zítra i s otcem. Doufám, Jiří, že nepůjdeme zbytečně. V hlase jí opět zazněl pohoršený tón. Budeme vás čekat, Alžběto, odpověděl. Sbohem, moje dítě. A rozloučila se Alžběta a dala služce pokyn, aby košík nechala u dveří do průjezdu. Pak se otočila a odcházela pryč. Nitro jí vřelo bolestí, jakou snad nikdy v životě nepoznala. Bylo jí špatně a celá se chvila úzkostí. Její děťátko je v ohrožení. Vzpomněla si na probdělé noci u postílek svých dětí, když jim srážela horkost, nažal, který prožívala, když dvě děti umřely ještě v kojeneckém věku na sladkobolnou úzkost, když pak děti odcházely do svých nových rodin. Ale takový pocit, jaký v ní vyvolal Jiřího útok na její malou Kateřinu, neznala. Pochopí ho snad jen matka, která je ochotná udělat pro štěstí svých dětí cokoliv. Jiří chvíli hleděl za vzdalující se tchýní a pak zavřel okno. Mezitím Kateřina rychle odcházela pryč z místnosti. Počkej, zahartusil. Dívka se zastavila ve dveřích a chvěla se. Zítra odpoledne připravíš všechno na pohoštění svých rodičů a nechci slyšet jediné vňuknutí. Víš, jak nesnáším, když se vynáší z domu. Co se doma upeče, to tu také zůstane. Ustrašeně přikývla. Šlojířnice Hedvika vyšla z Markraběcího paláce na rybném trhu s košíkem v ruce a s ustaranou tváří. Byla to hezká žena. Modrá barva jednoduchých měšťanských šatů a teplý králičí plášť jí neobyčejně slušely. A kdokoliv šel kolem ní, nespustil oči z jejího půvabného zavití hlavy. Pokrývalo jen vlasy a uši, takže jí byla vidět celá tvář, ale nepůsobilo frivolně. V košíku pod ústřišky látek na závoje se skrývala hřivna, kterou dostala od paní Kareny hofmistrně Markrabienky Markéty, ale hedvice letěly hlavou myšlenky jako oblaka před bouřkou. Že měla díky Markrabience a jejímu fraucimoru plné ruce práce přijímala jako požehnání, jenže právě teď jí chyběly odpovídající látky, aby mohla náročné požadavky šlechtičen uspokojit. Kupec s látkami přijede až příští týden a ona do té doby musí vynaložit veškerou svou šikovnost, aby z minima látek našila co nejvíce krásných šlojířů. Pro Markraběnku měla schovanou látku lehounkou jako pavučina – a stejně tak i utkanou a pošitou droboučkými perličkami. by právě opustila palouk blištící saraní rosou. Dovezl jí cizí kupec s podivnou tváří a šikmýma očima. Měla ji doma už dva roky a opatrovala ji jako nejcennější poklad. Věděla, že jednou její čas opustit truhlu v ložnici nadejde. A právě teď se to stalo. Minulý týden přišla paní Karena do její dílny a pozvala ji do paláce, že se Markraběnka doslechla o jejích krásných šlojířích. Hedvika přinesla Markrabience tři šlojíře a hned dostala objednávku na tři další. Ty odevzdala dnes a opět odcházela s objednávkou pěti šlojířů pro vznešené dámy dvora. Hedvice bylo 28 let. A před třemi lety ovdověla. Její o dvacet let starší manžel se jednoho dne už neprobudil ze spánku a jí zanechal dílnu s dvěma tovaryši a dvěma učedníky a s několika rozešitými šlojíři. Měla tři možnosti: dílnu prodat, provdat se za zavedeného šlojířníka nebo za jednoho z tovarišů, nebo se sama ujmout vedení dílny zvolila poslední možnost a nelitovala. Její neboštík manžel byl pracovitý člověk, ale chyběl mu cit pro práci, který se vyučil u svého otce. Hodil by se spíš na kováře než na krejčíka, obcujícího celý život s drobnou jehlou a drátky. Za to Hedvika jako by se prošlo Jířinu přímo narodila – za pár neděl po svatbě už ušila šlojíř krásnější než kdokoliv z dílny. Měla i hodně nápadů, jak práci v dílně zlepšit, ale muž ji vždycky odkázal tam, kam žena patří. Do kuchyně a ke škopku. Pomáhat mohla jen tehdy, když v dílně nestíhali. To se však stalo málo kdy. V Brně bylo dostatek šlojířníků a šlojířnic. A tak si šila šlojíře sama pro sebe a vždycky byla středem pozornosti. Uměla si totiž šlojíř na hlavě všelijak upravit a přichytit drátky a sponami, takže stejný šlojíř vypadal po každé jinak. Zvědavým ženám tvrdila, že jí je ušil manžel. Ten mlčel. Takové hloupé ženské tlachání jako by nebylo nic důležitějšího než to, do čeho si ženské zahalí své prázdné hlavy. Jediným rozptýlením jejího desetiletého manželství byly cesty do měst, kde se konaly slavnosti za přítomnosti nejvyšší šlechty. Její manžel byl sice na šlojířinu natvrdlý, ale hloupý nebyl. Objížděl významné události, a obhlížel šlojíře dam a jako první v Brně měl vždycky módní novinky. Ovšem ostatním šikovným šlojířníkům pak stačil jediný pohled na nový typ závoje a v zápětí chodilo v podobných šlojířích celé Brno. Cestovala s ním ráda. Doma ji nedrželo žádné plačící dítě. Neotěhotněla. Muž ji vinil z neplodnosti, ale neřekl půlku slova. Věděl, jak pomíjivý je lidský život. Jeho první žena a dvě malé děti zemřeli v jediném týdnu na černý kašel. Jen jeho smutné, vyčítavé oči hovořily za vše. Na cesty ji ovšem nebral z dobroty srdce. Jednoduše jen žárlil. Hezká, modrooká blondýna, přímo vzor čisté ženské krásy a nevinnosti, nenechávala mnohé muže klidnými. Dokonce se šuškalo, že jeden z kameníků při opravě kostela v herburském klášteře vytesal její tvář na portálu jako tvář jedné ze světic. A tak šlo jířník neponechal nic náhodě, aby si třeba do domu nenasadil kukaččí mládě. Jeden z tovarišů ostatně oba mohli na hedvice oči nechat, vždycky zůstával doma a vedl dílnu a učedníky. Přece jen si nebyl jistý, jestli ta neplodnost Hedviky není i jeho problém. První žena otěhotnila také až po deseti letech od sňatku. Hedvičin čas nastal, když její muž umřel. Za pár týdnů byla Hedvika v Brně brána jako nejlepší šlojířnice a vzor módnosti šila prostávající klientelu svého muže, později se přihlásili i patricíky a naposled markraběcí dvůr. U běžných zákaznic vsázela Hedvika na módu. Z jednoduchých látek se dali ušít šik šlojíře pro šikovné ruce měšťanek, které si je uměli sami upravit. Čím byla zákaznice bohatší, tím víc vsázela Hedvika na luxusní látky. Věděla, že čím nápadnější látka, tím jednodušší zavití vyžaduje. Za chvíli jí už žádný ze šlojířského cechu nestačil. Měla vkus a cit pro módu jako nikdo široko daleko. Šít pro markraběcí dvůr byl její cíl. Markraběnce sice chodili šlojíře snad z celé Evropy, ale Hedvika věděla, že má jeden trumf v ruce. Právě to že uměla šlojíře na hlavách zákaznic zajímavě upravit. Už i patricíky si ji zvali, aby jim na hlavách vykouzlila neodolatelné zavití při příležitosti důležitých rodinných či městských oslav. Hedvika prošla rybným trhem kolem dominikánského kláštera a vešla do ulice za Radnicí, čímž opustila veselou čtvrť, a vstoupila do čtvrti Brněnské, v níž bydlela. Prošla ulicí a dostala se na horní trh. V jeho středu zabočila doleva a dorazila do ulice Malé, kde měla svůj dům. Nepatřil k největším, ale pro provoz dílny stačil. Vešla průjezdem do domu a pak přímo do dílny. Tam seděli u okene čtyři ženy a šily závoje. Tak, děvčata, pro frau Cimor do příštího týdne dalších pět závojů. Pro Mark Rabienku ušiju závoj sama. Vy máte taky každá jeden závoj. Ten musíte ušít přednostně. Ženy spokojeně přikývly. Dvě vdovy a dvě svobodné ženy. Všechny u Hedviky i bydleli. Oba tovaryši postupně odešli a ona přijala do dílny právě ženy. Jednak byli šikovnější na práci, jednak s nimi nebyly žádné problémy, co se týče poslušnosti. Oba tovaryši si začali po smrti manžela vyskakovat a chtěli Hedviku řídit. Nesnesli, že by jim měla poroučet mladá žena. Byla ráda, když odešli. S nimi odešli i učedníci, když je neměl kdo zaučovat. Nejstarší, Čtyřicetiletá žena zvedla oči od závoje. Měla by s paní Hedviko vzít nějakou učednici. Pomalu už nestíháme. Máme objednávky na týdny dopředu a teď ještě ten frau Cimor. Už jsem na to také myslela, Petrino. A co tvá nejmladší dcera? Mohla by nám aspoň vařit. Je těhotná, muž ji nepustí, odpověděla Petrina hrdě. Byla pět let vdova, a své tři dcery vyvdala za brněnské řemeslníky. Musela tomu obětovat svůj dům po manželovi. Ostatně sama by ho ani neudržela. Prodala dům, vyplatila věno dcerám a sama šla do služby k hedvice. Peníze, které jí zbyly, schovávala na dně své truhlice na dobu stáří. Věděla, že poslední útočiště najde u jedné ze svých dcer ale nechtěla k ní, až nebude moci pracovat, přijít jako žebrák. Penízky na dně truhlice díky její šetrnosti a pracovitosti vesele přibývaly. Na nové vdavky nepomýšlela. Nebyla moc hezká, muži jí nikdy nedávali najevo svůj zájem a ani ona o nový snětek nestála. Zamýšlela, že u Hedviky stráví co nejdelší dobu, jak to půjde. Vařit by mohla moje sestra, navrhla třicetiletá vdova Jitka. Pocházela z Bosonoch a své dvě děti měla u rodičů na statku, kde její otec pracoval jako správce. Měli se tam líp než ve městě. Jitka rodičům pravidelně nosila peníze na jejich výchovu. Měla ještě pět mladších sourozenců, kteří na statku pracovali. Pro ní tam už ale místo nebylo proto byla vděčná za každý groš který si vydělala aspoň do jara než začnou polní práce dobře zeptej se doma jestli ji mohou několik týdnů postrádat souhlasila hedvika do jara snad někoho najdu 28letá gizela a 20letá alika mlčeli Obě pocházeli také zvenkova a město je přilákalo jako můry světlo svíčky. Mysleli, že je tady život lehčí. Gizela málem skončila jako nevěstka. Hedvika ji našla vyhladovělou a zbědovanou před dvěma lety u brněnské brány. Naštěstí Gizela uměla šít a tak se domluvili. Alika byla vzdálenou příbuznou Hedviky a obrátila se přímo na ní s žádostí o službu. Hedvika u žádné z nich nelitovala, že je zaměstnala. Převlékla se ve své místnosti v prvním patře do pohodlných domácích šatů, vytáhla drahocenou látku a sešla dolů do dílny. Sedla si ke svému stolu, na kterém byly košíky s nitěmi, jehlami a nejrůznějšími cetkami, potřebnými na závoje, a dala se do práce. Petrina začala zpívat. Měla nádherný hlas a všechny se k ní přidali. Jejich zpěv se linul z průjezdu a nebýt nekřesťanského mrazu, mnozí chodci, kteří procházeli malou ulicí, by se zastavili a zaposlouchali se do toho přímo andělského chóru. Brněnský kad Hajo kráčel ulicí Českou směrem ke své katovně. Ohlavu převyšoval ostatní muže a černý kožený kabátec zevnitř zateplený kožešinou mu dodával na objemu, takže vypadal impozantně. Nejedna měšťanka, když šel kolem, k němu zvedla sklopené oči, ačkoliv měla dělat, že kata nevidí. Byl to hezký muž ale patřil k těm posledním z nejposlednějších ve městě. Lidé se ho báli, pohrdali jím, ale potřebovali ho. Kat vešel do katovny, která se nacházela nedaleko židovské brány, za židovskou čtvrtí a za dvorcem podrychtáře Bernarda. Jednopatrový domek se skládal ze tří místností. Přízemí tvořil Mázhaus a kuchyně, a v patře se nacházela jediná prostorná světnice. Vchod do katovny byl z průjezdu, který vedl do menšího dvora. Ve dvoře byl na dům přilepený dřevěný přístavek, v němž bydleli dva svobodní katovy holomci a dílna na katovské náčiní. Mázhaus byl prázdný a v domě panovalo ticho. To kata znepokojilo, jeho žena Klára měla přece vařit oběd pro celou rodinu i pro oba holomky. Před měsícem potratila a od té doby nebyla ve své kůži. Přece jen už nebyla nejmladší, bylo jí 38 let. Kláro zavolal na prvním schodě dřevěného schodiště vedoucího do patra: Tady jsem. Uslyšel slabý, jakoby vzdálený hlas. Rychle vyšel nahoru. Klára ležela v jejich manželské posteli a na jeho půlce seděla dcera Jana, dvanáctileté vytáhlé žábě a chovala v náručí roční dítě. Co je ti, Kláro? Přešel hned k ní a položil jí ruku na čelo. Hořela jako pochodeň, ale tváře měla bledé. To nic nebude, uklidňovala ho. On se však na ní díval polekaně. Ta horečka nevěstila nic dobrého. Hajo, oslovila Klára nižně svého manžela. Posadil se na postel k ní a chytil ji za ruku. Lekl se. Byla ledová. Ano, Kláro, snažil se na sobě nedat znát znepokojení. Odvez děti k mé matce do Olomouce, poprosila ho. Včera zemřela cilka. Začalo to stejně. Horečka a pak ta vyrážka. Vyléčím tě. Stiskl jí ruku. Přikývla, že mu věří, ale bylo to jen konejšivé gesto, aby mu nepřidělávala starosti. Jano, odnes Honzíka k hátě vedle do nevěstince, ať ho chvíli pohlídá. Pak zbalíš věci, odjedete k babičce. Poručil hajoceři. Jana přikývla a odešla i s malým bratříčkem. Včera ti přece nic nebylo, pohladil ji po ruce a usmál se. Nebylo, přikývla a trochu se zapířila. Hlavou jí zavířily vzpomínky z dnešní noci, ostatně i z mnoha a mnoha nocí předešlých. Nemohla se ani za třináct let manželství Hajana bažit. Milovala ho, i když věděla, že on si ji vzal jen z nezbytnosti. Byl však dobrý manžel a výborný otec. Rodinu ctil jako největší svátost. Udělám ti zábal, řekl, vstal z postele a otevřel jednu z několika truhlic v místnosti. Brněnský kat byl sice člověkem opovrhovaným, ale zabezpečeným. Katovské řemeslo vynášelo několik hřive naročně, a tak žila Katová rodina pohodlně v dostatku. Hajo vytáhl z truhlice dva pruhy plátna a šátek. Jedno plátno a šátek namočil dole v kuchyni ve vědru ve studené vodě a zabalil do něho kláru. Druhým suchým pruhem ji omotal a přikryl dvěma houněmi. Mokrým šátkem jí ovázal hlavu. Za chvíli usnula. Horkost ale neklesala. Nelíbilo se mu to. Poslední týden zemřelo několik lidí v Brně na Šarlach. Ráno potkal jeptišku Marii ze starobrněnského kláštera, která ho doprovázela, když hubíval v klášteře myši a krysy nebo jim čistil jímky. Potvrdila mu, že i u nich v klášterním špitále zemřelo několik žebráků. Epidemie se obávají prý i oba doktoři, Jiří na Markraběcím dvoře a Šimon městský medikus. Snad ale když teď zamrzlo, nebude to už tak nebezpečné. Šarlach obyčejně kosil odroslejší děti, ale letos udařil s takovou silou, že napadl i dospělé. Pokud se už tak stalo, hodně z nich zemřelo. Tomu teď letělo hlavou. Zatím netušil, jestli Klára Šarlach má, nebo je někde na nastydla. Ani jedno, ani druhé však nebylo povzbuzující. Cera Jana se za chvíli vrátila a pomohla otci zabalit věci, které budou při pobytu u babičky oba potřebovat. Obě děti pak večer přespali dole v kuchyni u pece na houních, které jsem hajo přinesl. Alžběta Smelclinová přišla domů se zachmuřenou tváří rozdělila služkám práci, zkontrolovala kuchařku, jak je daleko s obědem, a vyšla po schodech do prvního patra, kde se nacházely obytné místnosti rodiny. Její manžel Petr Smelclin seděl u kamen v síni a probíral se účty. Vzhlédl od nich a okamžitě zareagoval na manželčin vzhled. Její jindy usměvavá tvář teď měla šedivou barvu, jako by byla bez krve. Děje se něco? Prohlížel si ji znepokojeně. Fereus Kateřinu bije a nadává jí. Káča si stěžovala? Zeptal se. Ne, vůbec mě k ní nepustil. Mluvili jsme spolu jen přes okno. Tak jak to víš? Viděla jsem to z ulice. Co? Stála u otevřeného okna a on ji praštil po hlavě rukou a nadával jí dolíných hampejznic. Myslím, že ji i kopal. Petr prudce vstal, až se mu účty rozsypaly po zemi. Nevadilo mu ani, že Kateřina dostala pohlavek. Ostatně Alžběta za pětadvacet let manželství schytala od něho také pěkných pár facek. Ale častovat jeho pracovitou dceru takovými slovy a kopat do ní. To bylo příliš ponižující pro celý rod smelclinů. Káča ti předtím něco naznačila? Zeptal se, když ho první zlost přešla a začal nervózně chodit po místnosti. Ne, odpověděla Alžběta. Ale já jsem s ní nikdy sama nebyla. Vždycky tam seděl on. Oba chvíli mlčeli. Kateřinu provdali za Fereja v polovině října, ale to se tehdy právě přestěhovali z Itálie, kde několik let bydleli u Petrova bratra Jakuba a společně obchodovali. Byly to úspěšné roky. Petr tam nadělal i mění i bez přispění své bohaté rodiny v Brně. Bratr Jakub se rozhodl v Itálii ještě zůstat. Nad ním tam totiž držel ochranou ruku jeho švagr Konrád Goblin, královský hejtman ve Feltre. Od října do Vánoc to byl hektický čas, kdy Petr vyřizoval všechny pohledávky, aby z Itálie odešel bez restů a dostal všechno, co mu patří. Alžběta zase zařizovala nový dům, který koupili na horním trhu, a na novomanželku neměla tolik času jak by si přála. Máš pravdu. Až teď si uvědomuju, že ani u nás nikdy sama nebyla, vždycky přišla jen s ním řekl Petr. Neměli jsme mu ji dávat, řekla Alžběta. Je starý a nervózní, dvacet let žil se svou první ženou a mladá ho teď popouzí. Káča je hodná a poslušná. Čím by ho popouzela? Mládím, zasmála se Alžběta nevesele. Zítra za ním zajdu, a rozhodl se Petr. Vnutila jsem nás oba na zítřek na návštěvu, vzpomněla si. Dobře, přikývl. Domluvím mu. Ke Kateřině se bude chovat slušně, jinak jeho hlas dostal výhružný podtón. tu Petrova rozhodnost ukonejšila, ale v duchu byla rozhodnuta za Kateřinino štěstí bojovat do konce dechu. Šlojířnice Hedvika zaklepala na dveře domu Anny Goblinové. Služka jí otevřela a pustila ji dál. Velký dům stál na dolním trhu. Paní Anna ho sice obývala, ale patřil jejímu nejstaršímu synovi Konrádovi, jemuž ho již odkázala. Králem Karlem byl Konrád povýšen na rytíře a nyní jako královský hejtman sloužil v Itálii, v državách, které získal pro České království právě král Karel. S ním tam pobývala celá jeho rodina. A tak matka Anna zajišťovala pořádek na jeho majetcích v Brně a jeho okolí. Služka vedla Hedviku po schodech do prvního patra, kde se nacházely pokoje paní Anny. Služebnictvo bylo v pohotovosti a již na schodech bylo slyšet štěbetání žen z horní síně, což znamenalo, že paní Anna má dnes návštěvu. Hedvika vyšla do síně a hned ve dveřích se uklonila pokoj znala dobře, protože jsem chodila poslední dobou pravidelně. Paní Anna Goblinová byla sice ctihodná matrona, která právě letos překročila šedesátku, ale stále jí záleželo na tom, jak vypadá. Matka rytíře a oblíbence krále i Markraběte musí vyhlížet důstojně, přestože už je téměř deset let vdovou. Také dnes vypadala obdivuhodně dobře. Celá zářila, když seděla u stolu v kruhu svých dcer. Bylo jich tady všech pět. Dokonce i ta nejmladší, dvacetiletá jeptiška Markéta, premonstrátka v bílém rouchu z Nové říše a podle bohaté tabule kolem níž seděli, to vypadalo, že něco slaví. Pokud jsem přišla nevhod, vrátím se později, řekla Hedvika, když uviděla tu sešlost. Uvědomovala si, že se nachází mezi nejbohatšími ženami města a trochu ji to svazovalo. Ne, jen pojď, paní Hedviko, zvala ji Anna Goblinová. Ukaž nám šlojíř. Hedvika tedy popošla blíž a postavila košík se závoji na jednu z truhlic uzdi. Vytáhla šlojíř a podala ho paní Aně. Ona i její dcery stichly a prohlíželi si šlojíř líbil se jim. Je dost důstojný pro vdovu? zeptala se Anna. Je krásný, maminko, řekla Aneška, manželka brněnského rychtáře Jakuba z Rohru. Ostatní dcery přikývly. Hedvika je všechny znala. Všechny u ní šlo jí řekupovali, a nechávali si je na hlavách upravovat samozřejmě kromě jeptišky Markéty, která si hlavu pokrývala předepsaným řeholním zavitím. Teď spola závistivě, spola odevzdaně, hleděla na krásný závoj v rukou své matky. Kateřina, manželka Jindřicha Fuchse, kývala spokojeně hlavou. Klára, jedna z nejbohatších brněnských vdov, Nemohla ze závoje spustit oči. Paní Hedviko, uprav mi ten závoj na hlavě, řekla paní Anna. Čekám ještě hosty, tak ať mě nepomluví, že už jsem stará. Maminko, ty vždycky budeš vypadat krásně, řekla Marie, manželka Jakuba Smelclina, a myslela to vážně podle vlahého lesku v jejich očích. Ostatní ženy přikývly. Paní Anna si sundala roušku z hlavy. Objevily se šedé vlasy, upravené do copu, který pak byl připevněn sponami jako věnec k hlavě. Hedvika k ní přistoupila a umně jí upravovala nový závoj na hlavě. Ženy ji bedlivě pozorovaly, jak sponami a drátky aranžuje čtvero nařasení šlojíře. Bohatší nařasení paní Ani jako měšťance nepříslušelo. Ale i tak ji nové zavití omladilo a přitom nevypadalo pohoršlivě vzhledem k jejímu věku i postavení. Paní Hedviko, ty máš ruce ze zlata, povzdechla paní Klára. Chci taky takový šlojíř. Kateřina i Aneška se k ní přidali. Jistě, vzácné paní, uklonila se Hedvika potěšeně. Ušiju vám šlojíře co nejdříve. Už když to říkala, měla trochu obavy, jestli slib dokáže splnit. Uvědomila si, že bude potřebovat nejen ženu na vaření, ale opravdu i další šlojířnici. Přesto ovšem odcházela spokojená. – Co slaví? – zeptala se služky, která ji odvádila ven z domu. Z horní síně se opět nesl hlasitý smích z ženských hrdel. Pan Jakub Goblin prý bude jmenován biskupem ve Feltre. To je tam, jak slouží pan Hejtman Konrád. Hedvika přikývla, že rozumí. Zdálo se, že goblinové italské državy krále Karla drželi ve svých rukou opravdu pevně. Přijela s tím sestra Markéta. Prý to řekla její abatyše, které to zase řekl její dohlížitel, premonstrácký opat. Aha, řekla Hedvika spiklenecky. Uvědomila si, že i tak bohatí patriciové jsou jenom lidé a také využívají nejrůznějších cestiček. Zároveň ji zaujala soudržnost, jaká z těch šesti žen čišela. Měli se rády a podporovali jedna druhou. Je to lehké být spokojená, když máš plný žaludek a plné truhlice, pomyslela si. Jednou bych chtěla být také tak bezstarostná jako oni. Později mají přijít i další příbuzní, pokračovala služka. Pan Petr s manželkou, vdova Filipína, dokonce přijede i pan Jan z Olomouce. Jen paní Marie je smutná. Její manžel prý vzkázal, že nepřijede letos ani na velikonoce. Představ si, že ho už osm měsíců neviděla. Historii manželství paní Marie znalo celé Brno. Její manžel Jakub Smelclin se už léta zdržoval se svým švagrem, marijným bratrem Konrádem v Itálii, kde obchodoval. Zdálo se, že o návrat do Brna příliš nestojí, když se nevrátil loni na podzim se svým bratrem Petrem. Ovšem Petr Smelclin měl v Itálii celou rodinu, kdežto Jakub svou rodinu nechal v Brně. Že oni příliš nestál, dokazovali jeho nepříliš časté návraty do Brna. Slyšela jsem, jak si stěžovala paní Aně. Hedvika ji ale už neposlouchala. Hlavou jí letělo, kde teď vezme další šlojířnici. Strážný na věži hradu Špilberg přeskakoval z jedné nohy na druhou a sledoval měsíc na nebi plném hvězd, aby podle jeho polohy zjistil, kdy ho konečně přijdou vystřídat. Mrzlo až praštělo. Strážný byl sice navlečený do kožichu a teplých bot, ale vlezlý a neúprosný mráz ho krutě trápil. Oplynulý leden byl teplý, ale zase se v teplém počasí šířily nemoci. Teď snad přestanou, když mraz všechno spálí. Bylo kolem desáté hodiny večerní a zdálo se, že dnešní služba bude nudná stejně jako ty ostatní. Mrazivá noc byla jasná a hvězdy svítily jako pochodně. Přesto jezdce. Šplhajícího se klikatou cestou k hradu, spatřil až téměř před vrcholem kopce. Dal signál strážcům brány. Strážný u brány vstoupil na ocho snadní a čekal, až jezdec přijede blíž. Jezdec se před bránou zastavil a vzhlédl k ochozu. Už měl nachystaný roh, že na něj zatroubí, aby na sebe strážné upozornil. S uspokojením si oddechl, když uviděl strážného na ochozu. Nechtělo se mu přikládat studený náústek kartům. Jsem královský posel, zavolal na strážného. Vezu pro jeho milost Markraběty Jana Jindřicha zprávu od krále Karla. Strážný chvíl jestce ve tmě zkoumal. Opravdu měl na sobě barvy českého krále. Dal pokyn, ať otevřou bránu. Jezdec věl na nádvoří. Tam se jeho koně ujal štolba a odvedl ho do stájí, aby ho ošetřil. Zvíře bylo stejně unavené jako jeho pán. Sluha se ujal posla a odvedl ho do kuchyně, kde si kuchaři ještě chystali dřevo a potraviny na zítřejší snídani. Bylo zde nádherné teplo. Promrzlý posel dostal teplý lipový čaj s medem a kus škvarkové placky. Ale jako ostříž hlídal brašnu, v níž měl pergamen pro markraběte.